Nazdar lidi, kulíščiny. Já vás vítám u dalšího videa. A dnešní video je typy lidí na pláži. Stejně promiňte, že jsem se přejmenovala na Lepas Hrýbeček, ale budu přejmenuji se zase na Lepas Bela, ale akorát s velkým a s důvodem. Takže pardon, můžete takže to. Jdeme se tady na to. Sportovec. Tak, já se jdu nastavit budík a půl šesti budu stávat ráno. A já jdu spát. Hop. Jo, dneska je taky ráno a ten výhled je nádherný. Jo, stál jsem o sekundu nebo o dvě sekundy dřív, než zazvoně budí. Dvě sekundy je ten výhled, to je takový výhled a nádhera. Úplně nejhezčí výhled na světě. A ty skály tam. Tak, mi si propíš šťálku, aby jsem se mohl vycvičit jazyk a nebo potom. Tak. Já už nemůžu. Tak jednou. OK, nepíská to, kdo na to. Barbie. Ahoj, holky. Dostar. Ahoj. Takže dneska jdeme do toho obchodňáku, že jo? Jo, jdeme. Odkud jsi sehnala tu barvu? Oh, zošití. Děká barva na ty uši, na tu pusu a na ty ťapky. Ale kuš, to si sehnala v obchodě za 50 korun. Ale měla být sleva, ale třeba se zrušila. Takže tak. Aha, to je škoda. Takže už na chvilku tu bude. Hele, už je vidím. Ahoj, holky. Ahoj, čau. Odkud jsi sehnala tu barvu? No, kde jinde? Asi v obchodňáku, ne? Ty jsi krásnější než já, okamžitě. Vypadni z našeho týmu. Ale... Žádný ale. No tak dobře, už je pak. Co? Teď a my holky jdeme teda do obchodňáku. Jo, a potom ti udělám můj koktejl. A já ti připravím pohodlí na balkoně, na výhled k moři. Takže tak, holky, takže to mám před dveřma, jo? Ano. Ano. Takže jo, a udělejte mi to pohodlí. A to pití, jak se mi říkala. Jo, jasně. Jo. Po pěti minutách. Tak už můžu? Ano. Jo. Sláva. Dobrý. Pohodlí je super. A teď je koktej. Fuj, toto je za koktej. Fuj, udějte mi nové. Závislá. Mámka tu není a já jdu na komp. Do paře? Minecraft! Tak. Jo, ještě chvíli. Jo. Máma. Co, game over? Ty creeper je jeden. Oh ne, někdo to musí zkoumat. Budu dělat šepnu. Check jsme,
Máme, no co je? Kluci se tě ptají, jestli nejdeš ven na skateboard. Ven a na skateboard? Ne, díky. No dobrý, no tak dobře. Jo! Tak, a tu otevří počítač. Krásný, co to zahraješ? Šeby Minecraft, co? No. Fotografka. Ach, jo. Tak, já to jdu teda vyfotit. Já se vyfotím dneska u té lampy. Cko, cko. Tak, dobrý. A dám to třeba na Facebooku. Napíšu, že mám třeba novou lampu. A teďka třeba pomože. Tak to bylo super. Teďka napíšu, že jsem v Chorvatsku. Tak, se mi tady líbí jedlík. Babi, já mám hlad. Babi, já mám hlad. Děkuji, babi. Nejí se. Babi, já mám chodně něco křupavýho. Ještě jedno, tak tě varuju. Tak asi nic. Tak dobrý. Babi, já mám chodně něco dobrýho. Tak už si mě naštěl. Tak. Babi. Babi, co to je? Vypij to a z těsta a potom tě řeknu. No dobře. Nebo je blbě, babi, co to bylo? Jedeváte granule a pavoučí oko s pitím. Babi, ty jsi nějak nervózní nebo co? Ty by si mi neříkal, babi? Já jsem náhodou děda, ne babka. O sakra, promiň, dědo. Vstaň. Jdu slehnout ty tím zemí. Tak. A jdu se vstát. Michael, Už zase spíš? Tak vstávej. No. Tak se spíš hodně na ten bíl. Tak jo. Puk. Tak vidíš, půjdeš ven nebo ne? No tak asi. No. Tak jo nebo ne? No, tak ještě ne, potom. Je dobře. Nebo, to je jenom se spát. Takže doufám, že se dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte like, koment. A kdybyste byli noví, dejte určitě odběr. A napište do komentářů, kde se vám nejvíc líbil, takže tak, a ten, kdo bude mít nejvíc lajků, takže si může vybrat, kdo by co chtěl za video. Takže pište, kdo se vám nejvíc líbil, když tak dávejte na všechny komentáře lajky, já tam budu dávat srdíčka a potom udělám jedno video, které by si někdo přál. A to ten, kdo vyhraje. Takže se brzo tím mějte a čau. Plavu po moři. Lítám nad moři.